Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dnešního dílu ze série Prison Architect Let's Play série 2. A my jsme minule tady trošku rozšiřovali kuchyň, jídelnu, udělali jsme si tady vlastně tyhle ty rodinný cely, udělali jsme si tady, se nepletu, ještě tadyhle 100 a koukám, že tady jsem přehlíd takový jeden detail. Úplně takový jeden detail jsem přehlíd a to ten, že kostel musí být alespoň 6x6. Takže já to tady rovnou vyčistím. To jsem ten detail trošku přehlídnul minule, ale tak stává se. Vyčistit vnitřní prostor a uděláme kostel potom někde jinde. Tak, no děláme tady trošičku resty, co jsme přehlídli minule, jako třeba tady elektřinu a spoustu dalších drobností. A budeme pokračovat dále. Tak, a co budeme dělat dneska? Dneska si dáme deli. Ne, samozřejmě si dáme legraci. Budeme pokračovat v rozšiřování naší věznice. A rozšiřování naší věznice bude samozřejmě probíhat opět směrem dolů. Tak, jak vlastně tady vidíme, tak teď tady rozšíříme dále ty sprchy. Nějaký peníze na to máme, protože minule jsme vydělali hrozně moc peněz. A hlavně bych chtěl začít řešit vězeňský práce. To znamená dílny a tak dále a tak dále. A přemýšlíme si ty dílny potom neudělat tadyhle takhle dolů. Tadyhle tohle stojí, jak je tohle. Tak to fakt protáhnout až dolů a pořešit tam dílny a tyhle ty věci. Ale dílny si necháme 100 pro ještě na příště. Teďkon, co tady nějakým způsobem musíme taky trošku vyřešit, tak jsou psí hlídky. Zpravodajství bychom určitě mohli. Zbrojnici uděláme. Uděláme vzdělání. A uděláme i daňový úlevy. Prachy na to máme, takže začneme zkoumat, co to dá. Rozšíření pozemku si taky rovnou vyzkoumáme, bankovní věr nepotřebujeme a právníka si rovnou takhle uděláme. Dohled a vzdálená kontrola. Tak, ze 61 000 máme 35, to je teda super. Tak, jak jsme na tom s kapacitou? S kapacitou jsme na tom velmi, velmi dobře. A my se ty kontery zaměříme tady na to rozšíření, takže já bych to chtěl teď rozšířit, až vlastně my teď máme udělané tady ty dvě celé proti sobě. Takže já teď chci rozšířit tady to celé. Zeď už tam máme, takže já si tady změřím, kolik je to od zdi až semhle, 11 metrů. Hele, nevešlo by se to tam celý už? Že bychom to udělali tohle to takhle celý? 18 metrů. A víte co, já zkusím postavit ten základ celý, že by se tam vešlo celý jakoby dvakrát. Zkusíme to postavit a uvidíme, co to udělá. Kolik to vyjde vůbec? 14 tisíc. No, to půjde. Tady zbouráme zdi. Tak, super. A budeme mít vlastně už 4 tyhle budovy vedle sebe. Což je úplně super. A hlavně budeme mít potom hrozně, hrozně moc vězňů. Tak, počkej, proč tady máme filtu? Family cells not counted. Jo, nejsou započítaný rodinný cely. Takže to bere na normální a když by náhodou někdo přišel do rodinný cely, tak ji to započítá, jasně. Tak to nebudeme řešit, rodinný cely si fakt necháme, kdyby náhodou. A teď si teda dáme troječku rychlost a jdeme na to. Tak, kdybychom ještě mohli postavit tak ten kostelíček, že bychom postavili tady takhle třeba na tom dvorku. Kostelíček a obchod, tyjo, to je dobrý nápad, počkej. No, to budeme řešit za chvíli. A nebo než oni to tam postaví, tak já to zkusím naplánovat. Kostelíček musí být... Raz, dva, tři, tak už to začíná. Kostelíček musí být aspoň 6x6. To znamená... Jakoby, no a to udělám stejně 9x9 z toho důvodu, aby to bylo, ne, kecám. Uděláme takhle 8x8, to je vnitřní prostor. Kdybych to udělal takhle, a jak velký musí být obchod? 4x4 to je v pohodě, a tady můžeme teda místo toho, jelikož tady je 5x5, tak tady můžeme udělat podatelnu. Podatelna to je úplně, ale úplně minimální, nějaký, jak to nazvat, nějaká investice. Klidně bych to nazval, že minimální investice.
Tak dáme tam jeden třídící stůl. Dáme tam takhle dva stoly, to by mělo stačit. A hlavně tam přidělíme dva vězně, který tam budou makat. Vězni už máme hodně, tak já naplním kompletně kapacity zaměstnání. Jo, tady třeba vidíme, že už pracují v prádelně a v úklidu teďko. A v kuchyni nám ještě nikdo nepracuje, mám puštěný ten program kuchyňské bezpečnosti vůbec. Programy, máme kuchyňskou bezpečnost, ale akorát se tady snaží učit vařit, vidíte to? Jen tak napadá, že bychom se měli dát jednoho a sem jednoho. Tak, ale už tady běhají sičáci. No a teď on se jde klonovat. Quick build, clone. Tak, kam až to naklonuju? Takže naklonujeme to až takhle ke sprchám. Potom to naklonujeme až semhle. A potom to naklonujeme až semhle. Počkat, ty s tou zdí dole ale. Prachy dobrý, prachy ještě dobrý. Tak, teď tam zkusím naklonovat celý ty sprchy, vejdou se, super. A teď tam ještě zkusíme naklonovat ten zbytek. Bez zdi, takže takhle, tak. Ať se snaží chlapci, chlapci moji. Ještě tam musíme samozřejmě dovést vodu, tu už tady máme jakoby připravenou, že jo. Jestli si pamatujete, tak jsem tady minule přesně odhadoval, že se to takhle bude hodit. A opravdu se mé odhady splnily. Nebo už předminule jsem možná odhadoval, že ty trubky velký dáme takhle dolů. Tak, teď uděláme to samý. Takhle, tak. A jak on ty hajzliky? A kde tady ty hajzliky jsou? Ty jsou tady za tím rožkem vždycky, jo. Takže tady si protáhneme ještě trubku. OK. Tak teď to natáhneme. Semhle, semhle, semhle a taky sem, a taky sem, a taky sem, a taky sem, a taky sem. Tak, super. To bychom měli. Moc peněz nám nezbylo, ale oni jakmile se nám přistěhujou noví vězňové, tak to bude v pohodě. A teďkon... Ještě potřebujeme potom někde udělat knihovnu, to bych taky mohl udělat i tady v té společné místnosti. A tam dvakrát do klubovny si čáci. Co ještě budeme potřebovat? Obchod, knihovnu, lesní školku na to zatím prdím. Že knihovnu můžeme taky udělat tady. Tu uděláme určitě tam, knihovnu. Ale ten obchod, já bych ten obchod udělal tady vedle toho někam, aby byl jakoby součástí dvorku. A udělal bych ho klidně takhle velký. Otázkou je, jestli tam nechat mezeru nebo ne. A asi tam nechám raz, dva, tři, tak už to začíná mezeru. A udělal bych to prostě takhle. Uděláme tady 15. Takhle bych to viděl. Že tam budou moct mezi tím i třeba chodit, anebo tam necháme větší mezeru. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Kdybychom to udělali třeba takhle. Potom... No, uvidíme. Nechme zatím náhodě. Tak, tady jsem zapomněl samozřejmě natáhat ještě jednu podstatnou věc, a to je elektřina. Tak, tady sice trošku došáhnou ty kábly, ale já mám radši, když ty kábly vedou takhle. Spojený to tady je? Je to tady spojený, super. Ještě možná bych to tady takhle připravil dál. Voda tam nikde nebliká, to je jedině a jedině dobře. Ještě nás bylo 7000, za to už si toho moc nepořídíme. Ale mohli bychom za to teda aspoň udělat tady ty dvě budovy. To by víc mohlo. 2000. 3000, super. Tak, tady dáme normální dveře. Aspoň nejsou tak drahý ty normální dveře.
A vchod bych tam udělal klidně takhle ze spodu. Já teda doufám, že ty dveře někomu budou odvírat od sebe tak, jak já chci. Ale snad jo. Tak, tady dáme mřížované dveře. A počkej, on už je tam stihnul dát co? Jo, odvíraj se od sebe ty dveře, hele, super. Tak, plánování dáme pryč. He, tam už je i elektřina, jo. Haha, má tam je všechno dokonce. Tam už to všechno navedený, ty jo. Tak, teď tady dáme místnosti, kaple. A zkusíme tam, jestli nám vyjdou ještě prašule na tohle sto. Hele, oltář stojí. Jo, přesně proto jsem to chtěl udělat o blok širší. Proč jsem to zase udělal takhle blbě? Přesně proto jsem to chtěl udělat o blok širší, ty vole. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Ty vole, já jsem zase blbě spočítal, nebo co? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jo, ten oltář je široký tři, já myslím, že ten oltář je široký dva. Nebýval široký dva ten oltář. No to je jedno. Takže dáme tady takhle oltář, jak přijde ten oltář, vůbec nemám tucha. Aha, on točit nejde, super. Tak a teďkon tam ještě přijde lavice. Já předpokládám, že asi přijde takhle, že tohle je to klekátko. Já myslím, že takhle asi lavice přijde. Tak a pak tam přijdou ty modlitební podložky. Tak, super. Můžeme tady zapnout duchovní vedení grant. Nebo grant program teda. Tak, duchovní vedení. Tak, můžeme taky udělat prověrku cel taky jednou. Tady koukám, že přeci jenom tady něco bliká. Jedna jediná ta. Ty vole. Chlast, dvě vrtačky, dvě mobily, dvě vrtačky, ukradli nějakým dělníkům vrtačky, normálně sičáci jedni. Tak, za chvíli nám přijedou vězňové. 17 vězňů nám přijede, takže nám to krásně, ale úplně úžasně doplní, doplní prašule nějaký. Ty královno. No, není toho málo, není. Tadyhle koukám, že tady mi chybějí detektory, tak tady dáme detektory kovu ještě. Nedostatečné fondy. Super. Počkej, já tady něco prodám. Určitě budou nějaký věci na prodej. Jo, oni už to odvozili automatik. Pohoda. Vykácíme pár stromů. Vykácíme pár stromů a bude to pohodička. To je taky nějaký příjem peněz, dá se to tak říct klidně. Ne, ty stromy potom budu kácet, až tady budu dělat to, že jo. Až tady budu dělat stavbu. Takže takhle trošku zaměstnáme dělníky, ať tady trošku se nenoději. A oni se to automaticky potom prodá. Tak. Příjezd vězňů za 28 minut, to je super, úplně nejvíc. Ještě máme pár stromů, tady dole mi budou překážet asi přednostně. Tak, super, super. To ten blok celý je pěkný, ale tenhle, ten fakt se mi to líbí, jak to vypadá, prostě jak je to symetrický, úžasný. A dál už to takhle úplně rozšiřovat nebudu, udělám tady mezeru a vedle udělám ještě jednou to samý, ale udělám tady nějakou mezeru prostě, jo, nebudu to rozšiřovat už dál, aby to byla jedna velká budova, ale udělám mezeru a udělám to o kousek dál prostě. A vypadá to pěkně, hodně pěkně to vypadá podle mýho. S vámi můžeme se zkusit podívat na jednu věc. Já tady takhle udělám jednu tu, tady by někde mělo být, ne? To je kde to ale bylo? Tohle je ono? Ne, to není to, co jsem chtěl. Já chci ukázat takovou jednu, takovou kravinku. Ale já si vůbec, ale vůbec nepamatuju, kde to bylo už schovaný, tyjo. Bylo to tady schovaný v takový jedný, tý. Nabít se tady. Tohle z toho.
Tohle moc z vás asi neznalo, je to Prison Architect udělaný jakoby do 3D, vidíte to? Je to prostě kompletně udělaný do 3Dčka, většina věcí teda. Je tam údajně od začátku, i ty panduláci, vidíte to, jak jsou udělaný? A tady ho zrovna veze, to jsou ty nový vězňové. Jo, tady jsou vlastně i ty zdi, jak jsou udělaný a všechno. Jo, zapíná se to tady, když dáte nastavení, tak tady dole je takový skrytý čudlik. Aspoň teda doufám, že to bylo v nastavení, když tak si vraťte video. Tak, jinak zbavit se toho nedá, musíte restartovat hru. Ale to jsem chtěl ukázat spíš tak jako trošku na závěr. Aby tady nestála řeč, aby nebyla nuda. A já bych tady ještě zkusil teda udělat to klonování a teďkon moment. Teďkon potřebuju... Jo, tadyhle ty cely tam jsou, takže teďkon potřebuju tadyhle 100 a bez zdí, takže... Ježiši Kriste! On se dokonce pravým tlačítkem myši i natáčí? Tak to jsem zase nevěděl já. Já když to chci klonovat, tak to je nic moc jako jo. Že vlastně cloning se vybírá right clickem, jo, když se to je co klonovat. Tak aspoň nějaká novinka pro mě. Takže tady taková jdeme, tady s tou zdí si to dáme. A chci to až... Ještě vedle o jednu. Nevíde nebo co? Tak a mělo by to jít teda takhle sem. Tak, ty zdi, co tam nevyšly, tak ty tam dokreslíme ručo, protože tam to fakt zrovna nevyšlo. Takže ty tady takhle dokreslím ručně. Moment, tady něco nehraje. Já jsem to blbě spočítal, lidi. Tady to musí být ještě o kousek. No, tak koukám, že tady ta experimentální funkce má své mouchy. Protože jak říkám, pravým tlačítkem se pravým tlačítkem myši se odoznačují místnosti, jo. Já když tady dávám pravý tlačítko myši, jo, ono by to tam vyšlo, ono tady nebylo vidět přes tu zeď, takhle jako tady ta zeď, tak to nebylo vidět. Ale nevadí, to doděláme určitě příště, protože teďko na to stejně nemáme prašule. Já vám díky, že jste se dívali, já doufám, že se vám tato experimental funkce, co jsem vám tady chtěl ukázat, líbila. Která říká, má to prostě ovládání té kamery, prostě spojení s tím right clickem. Doufám, že se vám to aspoň teda trošku líbilo, tady ta kravinka. A já se s vámi loučím, já vám díky, že jste se dívali na tohleto video. Tady z toho pohledu rozhodně hrát nebudeme. A asi zjistíte časem proč. Mějte se hrozně moc fajnově a zatím čau, ahoj.